Keď by bolo tlačilo niečo, cokoľvek řekni, jo? Tak, to máme dobre? Ukáž? Aj novo. Tak, ukáž. Ideme nahoru. Zvedej sa. Ideš čas. Poď hezky. Trošku do zoku môžem na mne. Trošku hezky. Späť tam. Kevinku, zvedej kolena. Hezky ešte. Sám. Poď, poď, a nemusím ja, ty to umíš. Zaberte mi. To je ono. A jeden pomalu dolu, za to dopředu, hezky ruce uvolni. Na rukách nestojíš. Tak, a jeden nahoru, zvedej se, ještě se zvedej, poď. Kolena, záda rovně, kolena, ještě, poď. Ještě, poď. Záda zazadu, ještě, ruky uvolni. Tak, a jdem pomalu dolů, pojď. Tak. Ježišmarja, fotky nám odlepuju se. A jdem nahoru. To je ono, to děláš ty, jak stává, vidíš, ale fotky. Pojď, to je tlaková vlna. To je ono. Co ti řekne? Pojďme. Ještě. Kolena, záda rovně, kolena, ještě, pojď, taj ten zadek nahoru. Ještě, záda dozadu, hlavu rovně, tak. A jeden pomalu dolů, pojď. Uvolni se, tak, hezky. A pojď nahoru. Ještě, zvedej se, pojďme. Tak, ještě. Paty dolů. Vyrovnej to, zadek dopředu. Tlačte nohu dolů. Dolů. Tak, a teď záda dozadu, tak. A zvedej se. Pojď, ještě. Tak a pomalu dolů. Chceš chvíli pauzu? Tak jdem nahoru. Zvedej se. Ještě záda dopředu. Tak. Ještě nahoru. Zvedej ten zadek. Pojďme. Ještě. Záda dozadu, hlavu rovně. Drží. Šup. Tak a jdem pomalu dolů. Tak. A jdem. Hezky pomalu se dole oddychni kousek, jo? Tak, uvolni se. A jdem teď nahoru, pojď, zvedej se. Ještě se zvedej. Zadek, pojď, ještě. Ještě zadek nahoru, pojď. Kolena vystry. Záda dozadu, hlavu rovně. Tak, a pojď pomalu dolů. Tak, pojď ještě poslední, jo? Dáme si pak chvilinko pauzu, pak pojďme s míčem. Pojďme. Nahoru, ještě zadek. Pojď, ještě, super. A teď kolena. Ještě. Záda dozadu, hlava rovně. Drž ti kolena, ještě. Dáme do pět a pak pauza. Raz. Drž ti kolena. Hlavu rovně. Dva. Ještě je drž. Tři. Ještě. Čtyři. A pět. Tak, hezky. Nahoru. A zvedej se, trošku k tebe. Ale hore. Zvedáme se ještě ruce nahoru. Kolena taky. Pojď, hezky, ještě, teď ruce. Dopředu, táhej, obě. Kolena, ještě, nahoru. Otevři ruku. Tak, to druhou. Tak, hezky. Chyť míč. Tak, palec. Druhej. A hádžem. Dobře. A jedem dolů. A jdeš nahoru. A hezky se zvedej k míči. Pojď. Ještě nahoru. Zvedej se. Ještě. Ruky dopředu. Tak. Ještě. To je ono. Drží. No, ještě. Otevíráme ruku. Tak, dobře. A pouštěj. Tak, a jdem dolů. Tak, a jdem znovu. Hezky míči. Hore, ještě nahoru, zvedáme se. Tak, hezky ruce. Pojď ještě. Ruce dopředu. Drž, kolena, hezky sám.
Tlač ten zadek dopředu. Tak, ještě. Poď, poď, poď. Tak, a pouštíme. Poď ještě poslední krát. Potisky dolů. Tak, a dopředu záda. A bereme míč. Ještě, ještě. Ještě, stojíš na týhle noze. Poď, poď, poď. Hezky sám. Dopředu, dopředu. Ještě, ještě. Poď, ještě, poď. Zadek, zadek, zadek. Tak. Drž hezky, tak. Jo, dobré. Super.